Dobrý den, v tomto videu si ukážeme, proč je potřeba mít transformační rovnice pro vyjadřování deformace tělesa v různých souřadných soustavách. Ukážeme si, že transformační rovnice vyplývají snadno z lineární algebry a maticového počtu. Budeme používat tenzor deformace z mechaniky tuhého tělesa a transformaci souřadnic z analytické geometrie. Pokud se během videa ve výkladu ztratíte, zmíněné dvě partie si můžete zopakovat pro lepší pochopení. Budeme studovat elastický pás, který natáhneme o polovinu. Tímto natažením se pás zúží například o 10 To je poměrně realistická představa chování elastického materiálu. Změnu tvaru budeme popisovat ve dvou soustavách. Jedna soustava, bílá, bude respektovat geometrii pásu. Její souřadné osy budou ve směru pásu a tím i ve směru namáhání. Druhá soustava, červená, bude mít osy pootočené. Například o 45 stupňů, aby situace byla symetrická a obě osy byly vzhledem k pásu stejně skloněny. V bílé soustavě budeme mít bílý tenzor deformace, v červené soustavě červený. Deformaci nejlépe sledujeme na reprezentativním elementu materiálu, což je ve dvou dimenzích čtverec přesněji čtverec se stranami ve směru os. Použijeme bílý element pro bílou soustavu a červený pro červenou. Připomeňme si, jaké veličiny vidíme v tenzorech deformace. Vlevo nahoře v bílém tenzoru vidíme relativní prodloužení vodorovné strany bílého čtverce. Prodlužujeme podélně o polovinu délky, proto zde bude jedna polovina. V pravém dolním rohu vidíme relativní prodloužení svislé strany čtverce. To bude záporné, protože strana se zkracuje a hodnota bude minus jedna desetina. Ve vedlejší diagonále bude číslo, které vyjadřuje polovinu úhlu, o který se deformuje úhel žlutě vyznačený na obrázku. Ten se ale nedeformuje nijak. Abychom se o tom přesvědčili, stačí ukázat, že žlutý úhel bude pořád stejný jako modrý úhel. To ukážeme snadno díky symetrii. Pás ani materiál pásu ani vnější podmínky se nemění při rotaci pásu okolo podélné osy o 180 stupňů. Tato rotace převede modře vyznačený úhel na žlutý. Protože před i po otočení máme fyzikálně identickou situaci, musí být stejná i odeza materiálu. Proto musí oba úhly být stejně velké. Protože mají úhly nulovou deformaci, budou mimo diagonální prvky tenzoru deformace nulové. Komponenty v hlavní diagonále červeného tenzoru budou stejně velké, protože odpovídají relativnímu prodloužení stran červeného čtverce. Odpovídající strany čtverce a komponenty tenzoru jsou vyznačeny stejnou barvou. Strany jsou stejně skloněné k pásu a proto jejich deformace bude stejná. Pro pečlivé zdůvodnění tohoto tvrzení by se zase dalo využít argumentu symetrie, tentokrát s překlopením podél osy kolmé na osu pásu. Modrá značka se překlopí na žlutou a naopak, ale jinak je situace naprosto identická jako před otočením. Proto musí být hodnoty vyznačené v tenzoru žlutým a modrým rámečkem stejné. Čísla ve vedlejší diagonále udávají polovinu zmenšení úhlu v červeném čtverečku. Natažením pásu se úhel zvětší, proto tyto hodnoty budou záporné. Zvětšení je záporné zmenšení. A teď zkusme deformovat. Nejprve posuneme pás do vhodné polohy. Tato transformace nemění tvar pásu a oba tenzory deformace jsou nulové. Po natažení vidíme, že je do puntíku splněná naše předpověď. Bílý tenzor je diagonální s čísly 1,5 polovina a minus 1 desetina. Červený tenzor má v hlavní diagonále stejná čísla a ve vedlejší záporná čísla. Dalším si ukážeme, jak vypočítat komponenty červeného tenzoru z komponent tenzoru bílého. Nejprve odvodíme rovnici pro transformaci komponent tenzoru mezi navzájem pootočenými soustavami. Tenzory se transformují stejně jako zobrazení. Mějme zobrazení vektoru U na vektor V, reprezentované maticí A. V souřadnicích V rovná se A krát U. Přejdeme do jiné soustavy souřadnic. V ní si souřadnice označíme například čárkovaně. Mezi souřadnicemi v různých soustavách převádíme pomocí matice přechodu R. Vynásobením zleva inverzní matici R na minus prvou osamostatníme vektor V s čárkou a výraz, který zbyde před vektorem U s čárkou, je vlastně matice převádějící vektor U s čárkou na V s čárkou. Tedy je to matice našeho zobrazení v čárkované souřadné soustavě. Stejně se transformuje i tenzor deformace. Pro nalezení matice přechodu R musíme najít souřadnice jednotkových vektorů ve směru os po otočené soustavy. To je záležitost definice funkcí sinus a kosinus na jednotkové kružnici a použití zhodných trojúhelníků. Získané souřadnice vytvoří sloupce matice přechodu R. V našem případě je úhel 45 stupňů, a proto můžeme goniometrické funkce vyčíslit numericky. Dokonce můžeme využít toho, že se v matici opakuje stále stejná numerická hodnota a tuto hodnotu vytknout. Máme tedy matici přechodu vyjadřující rotaci souřadnic a tenzor deformace v soustavě reprezentující geometrii úlohy. Nalezení inverzní matice je v případě matice rotace triviální inverze bude matice transponovaná. Potom už stačí matice vynásobit ve správném pořadí, přičemž skalární násobky můžeme zhromáždit všechny vepředu. Násobení matic není nic jiného než vypočet lineární kombinace sloupců první matice při použití koeficientů ze sloupců druhé matice. Jako výsledky dostáváme sloupce matice, která je součinem. Tuto operaci provedeme celkem dvakrát, protože mezi třemi maticemi jsou dva maticové součiny. Na závěr vynásobíme matici číslem stojícím před maticí a vidíme, že jsme našli tenzor deformace přesně v tom tvaru, jako jsme měli v simulaci natahování pásu. Ve videu jsme si připomněli, jak popisujeme deformaci elastických těles. Ujasnili jsme si, že tento popis souvisí s volbou souřadné soustavy a ukázali jsme si, jak přejít od popisu v jedné souřadné soustavě do soustavy jiné?